A takhle se sem jako leze. To úplně debilně. Jako není to úplně pro velký lidi. Po víc jak 3/4 roce jsem za volantem. Není to teda kempr, protože prostě kempry jako nejezdějí, že jo, a ty už jako moc jezdit nebudou. No tak jestli jsi jako dostal chuť se někam podívat, teď je druhý kolo koronaviru, takový to podzimní, kdy je teď těch každý den asi 10 000 nových jako nakažených. A já jsem si řekl, že se chci někam podívat. Přes kamaráda jsem dostal tady tu káru a jedu do Parmy v Itálii. Jedu tam složit a zítra zase zpátky. Takže vlastně uvidíme, jo. Jsem z Prahy, auto mám z Humpolce a na hranicích vlastně by to mělo být v klidu. Všichni říkají, že je to úplně v klidu, že nemám mít strach a že se dostanu i zpátky. Tak uvidíme. Ale tak přijíždím na Dolní Dvořiště, už asi 10 km mě nikdo nepředjel a z nikoho nedojíždím. Tak jsem fakt zvědavý, jestli mě pustí přes hranice. Protože já prostě nevím, jestli můžu nebo nemůžu. Všechny ty informace jsou tak zmatený, že mám z toho úplně husinu, ale prostě vydělávat prachy se musí. No tak jsem v Rakousku a na hranicích vůbec nikdo. Tady to parkoviště je tak ze 1/3 plný, nebo spíš téměř úplně prázdný. A to bývá úplně natřískaný, že se tady nedá nikde zastavit. No, prostě úlet. Hele, jedu a najednou mě předjedou policajti, pak se nechají předjet a pak mě znovu předjeli a mávali na mě blázačkou. Tak jsem jako ani žádný majáky nic, tak jsem za nima, že jo, zaplikal jsem na ně dálkama, že jedu za nima. A oni mě jenom zvážili a zase mě nechali jet, takže jako pohoda, takže jako, že jsem z Prahy, nevadí. Tyba, 6:45 ráno. Nefungovalo mi topení, tyba, takže jsem tady spal, ty vole, ve spacáku, ve všem oblečení, co jsem měl. Ale až to předám to všechno, tak vám tady ukážu, jak to tady vypadá vevnitř. Stojí to za to. Zlatá Itálie, ne? Každý tady jezdí úplně jak Magor, tady ten přede mnou má píchlou pravou zadní gumu, úplně prázdnou, jede prostě na rávku. Tak tohle je Itálie v pondělí v 6 večer. Prázdné ulice, prázdné křižovatky, lidi s rouškama, hospody otevřený, normálně to funguje. Už jsem třetí den za volantem. Nemám čas vůbec na nic, každý den jsem spal asi 4-5 hodin. Jo, a vlastně jel jsem z Prahy do Parmy. To jsem nestíhal vůbec, jo, tam jsem měl v 7:30 ráno. Přijel jsem do Parmy, nevím, ve dvě ráno. Takže jako hned první, že říkám, jo, OK, tak další den si dám jako pohodičku, trošku se prospím, jo, druhý den. No a on na mě jako, že OK, tak jeď směr Budějovice. No a když jsem jel z Parmy jako směrem na Budějovice, tak mi přišla zpráva na WhatsApp, že nejspíš se mám ještě otočit v Benátkách. A ne na Dizeru samozřejmě, jo. Tak jsem se tam zastavil, vyzvedl jsem tam nějakou paletu a že mám je takovou směr Budějovice. A že v Budějovicích ráno mám jako servis. No, tak říkám, ale v Budějovicích budu asi v 11 večer a týpek Ale tak to nejdřív odvez do Liberce a pak jeď do servisu v Budějovicích, skrz který jsem nakonec teda projížděl asi v 1 ráno. No úplně říkám, co to je za blázna, jako, to mě tady jako bude honit přes celou republiku. A to stihneš, ne, do 9. Říkám, jak jako stihnu do 9? No tam mají non-stop, tam to můžeš říkat, kdy jako budu spát, nebo jako co? No. Takže jsem to nakonec udělal jako tak, že jsem jel teda do toho Liberce, někde za Prahou na Liberecký. Jsem zastavil u McDonalda na parkovišti, tam jsem si dal 4 hodiny spánku a jel jsem dál. Tam jsem byl v 6:30 ráno v tom Liberci, vyložil jsem to tam. A jedu teda do těch Budějovic, teď jsem na cestě do Budějovic. A týpek úplně, no v kolik tam budeš? Já říkám, no v 10, jako na 9 to vůbec nestíhám. Jak to? Říkám, ty, je to 3 hodiny od sebe ty města, jako necelý 3 hodiny, 2 hodiny 45 minut. A ještě přes Prahu, tam nevíš, kdy tě jako potká nějaká kola, i když teda jako je koronavirus, jo. A po celé Evropě, kde jsem teda jel, tak teda po celé Evropě, no, tu cestu, co jsem jel, těch 2500 kilometrů, tak já jsem se nepotkal ani jednu kolonu. Jo, ok, potkal jsem kolonu na hranicích, když jdeš z Itálie do Rakouska, u Villachu, tak tam je váha. A tam jako hodně, tam to jako pravidelně váží, takže já jsem věděl, že mám v zádu nějakých 400 kg. Říkám, mrdám to, pojedu prostě tam tudy, kde není váha, že jo. Takže u Villachu, před Villachem, před hranicema jsem sjel z dálnice a jel jsem směrem prostě ten Villach, že jo, mimo dálnici. Tam jsem se ji pěkně natankoval. A to úplně se koukal, tam byla asi 5-kilometrová kolona, úplně prostě úplně šílený. Takže teď jedu jako do servisu v Budějovicích. A jsem jako hodně zvědavej, co si ještě vymyslí. Jsem vám z toho té cesty moc neukázal, ale ukážu vám ještě, jak to tady vypadá, jo, jako takhle v autě. Vůbec nerozumím, co je tohle, nějaký lapač tady asi špatných nehod, nebo co to je. Tady vůbec tohle, to vypadá jak nějaká indická kára ozdobená. Jo, tady vůbec tyhle ty vychytávky. Jo, a zbytek vám ukážu za chvilku. Tak to auto jsem odvez do servisu a týpek mě tam řekl, že mám jít do prdele. Tak jsem šel, no. Jsem v Budějovicích, je tady hnusně, všechno je zavřený, od večera je zákaz vycházení. Ty vole, jsem zjel, jak tady skejsnul, ty vole, dlouho. 3 hours later. Dobře to dopadlo, mám tady bordel, ale mám auto, jedeme Pelhřimov, Humpolec, Praha. A volno. Takže mám po poslední předávce. Poslední vykládka byla na takovém úplně šílený místě. Já jsem si tady zapomněl vyfotit. Taková úplně bahnitá mini, takový baráček někde na vesnici, šílený. Tady vlastně někdo takhle. Tak já vám ukážu to auto, jo, protože prostě taky to má místo, kde se dá spát. A teda jsem docela překvapený, jak je to veliký a pohodlný. I když teda jako jsem neměl topení. Ale hele, tady to má různý takovýhle dvojitý, trojitý, čtveritý přihrádky ve dveřích. Tady to má další přihrádku. Jo, volant, nějaká navigace, řadička, jo, prostě taková klasika. Tady to má takový velký kaslíček, tady se to dá takhle vyjet, jo. Jo, hele, traktor. Moje sedačka, druhá, třetí. Pak teda vůbec, už jsem jako říkal, nevím vůbec jako, jaký má smysl tohle, to jsem viděl jenom v Indii. Nikdy jsem neviděl takovýhle vozdůbky. Jo, tady je takhle vývod topení naftovýho, takhle nahoru. Samozřejmě to má tady jako záclonky, můžeš si tady jak v kempru to zadělat. Ale co je vtipný, že nahoře není. Hele, ale tady jo, tady nahoře. Vidím takhle, hop. Tak tady je takovýhle spaní. Ne, ty okna, tyhle okna nejsou jako zatahovací, tak to je docela vtipný. A takhle se sem jako leze, to úplně debilně. Jako není to úplně pro velký lidi. Na druhou stranu si nedokážu představit, tak jak sem vyleze někdo mrňavej, jo. Tady se to takhle zadělá. Takhle, přesto si dá tohle a člověk může spát. Úplně na povrubě. Tyhle tady místa, 2metrový hovado se tady vyspí úplně luxusně. Jo, peřinka, polštářek. Nádhera, ne? Úplně, tyjo, to je spaní. Dále dva okýnka, světlo, jo. A pak je tady to ovládání topení. To vůbec nevím, jak funguje, 2 dny jsem přežil bez toho. Tak jo, Když jste měli jakýkoliv dotazy, dolů do komentářů vytvořte, já rád na všechno odpovím a zatím ahoj.